a vítejte u Vlogmasnu 6. Já jsem se vám až tolik neozvala, protože dneska je opět ještě cestovací, máme už jednu odpoledne a my furt jedeme. Byli jsme v tom Berlíně a teď jdeme teprve domů. Takže zase nebylo jakoby co vám úplně tak zajímavého ukázat, ale z toho tepla jsme teď tady a ale to tady zimu. Uvidíme ještě, jak bude teda v Česku. No a my jedeme a dáme si někde nějaký dobrý oběd. Tady prý něco zajímavého, prý to mám natočit a nevím, asi jestli spíš nechceš sám popsat situaci. Nechci, tak to popiš ty jednak. Prostě jedeme autem a už nám to hlásí dojezd 0 km a Lukáš chce s tím dojet ještě 40 km. Až do Čech prostě. No. Takže jsme zvědaví, jestli to dáme, protože jestli ne, tak to bude zajímavý vlog, protože vám tady budu točit, jak odtahujem auto asi, nebo odtlačujem na benzínku. No, nevím, jak to chce udělat, ale budeme doufat, že to vyjde. Tak, pořád ještě jedeme. Jaký je stav? Kolik ještě kilometrů musíme ujet? 16. No, tak to už bychom možná mohli dát, no. Tak snad. Benzinku. Brácha není normální, tamhle vzadu, úplně vzadu vidíte benzinku a on řekl, že tam prostě nepojede, že chce až v Česku, že si to řekl. A koukněte, tady už je trošku jakože sníh. No tak, co to je tohle? No takže prostě řekl, že ne, tak jsme řekli, že rozhodně pomáhat tlačit auto nebudeme. Tak ať se když tak potlačí sám. Kde to jsme? Ono to tady není moc vidět. My jsme to zvládli, ani si nemusel odtahovat auto, ale už jsme tomu nikdo moc nevěřil. Klidu, to bylo všechno vypočítat. Tak to máme radost, takže už jsme tady. Ahoj. Čau. Přišli mi boty. A jsme spolu. Víš, to jo, to je jasný, ale přišli mi boty. Takže už jsem si řekla, že Ondrovou reakci natočím, protože si objednal boty, který si sám navrhnul. Tak jsem zvědavá. To jsou už druhý boty, které jsem si pořídil při Black Friday. A ty první ti ještě nepřišly? Ty první už mi přišly. A počkej, a ty jsi mi ani neukázal, ale tady vidím ta krabice od nich. A ukážeš mi je potom? Mhm, o. Nike ID. Počkej, tak já to musím nějak zaostřit. Dobrý, o, jak to hezky zabalil, ne? To je vidět, že to nebylo stroje. Jo. To vypadalo to světlejš, ty jo. Vypadalo to světlejš na obrázcích. Jako bylo světlejš. A která barva vypadala světlejš? Ta šedivá. To ano, to je pravda. Takže máš červenou podrážku, potom jsi tam navelil takovou, jak se tomu říká? Černou micu. Aha. A navedal jsem se na to červený tečkování. A hlavně, koukněte, co tady je. Z jedný Ondra Petr. A ještě má třetí nohu a tam má napsaný mak. No jasný, přesně. Ne, ale jsou hrozně lehonký takový. Koukněte, co mi Ondra udělal. To je hodnej. A zároveň jsem pak udělal jakoby perníček makina. Ne, to ale ne. Ale přitom je to Včko od Woody's. Tak si ho sněs. Ale jim ti to okomentovat. No a co chceš na tom komentovat? Takže dneska jsem foodblogger. Ne, já tak recepty si podle Kačky. Jak se jmenuje? Recepty podle Kačky. Kačí. Hm. Je dobré. Zdravím paní Janku. Děkujem. Ale já jsem ho zdobil, paní Janku to upekla. Vůbec nejsem zvyklá na to, že teď jsou asi 4 odpoledne a už úplná tma. Budem si tam maky. Super. Můj první sníh. Stojím na něm, ale jelikož je taková tma tady v Česku, tak ani nic nevidím. A vy nic nevidíte. A teď jdu. Auto. A moje nohy.
No, takže já bych vám ráda řekla, že umírám z toho, protože my jsme byli cvičit v těch 6 ráno včera, jestli jste viděli ten vlog. Tak úplně normální bych řekl. Protože máš posun, chápeš? No a prostě jsme se... Ale se z toho posunu nevykopali za 14 dní? My jsme nechtěli. Protože jsme byli totálně oddělaný, jsme se úplně oddělali v té posilce a já fakt nemůžu si sednout, nemůžu stávat, když jdu po schodech, tak umírám. Prostě, strašně to bolí a bráchu taky, takže aspoň nemám takový to, že jenom mě to bolí, ale bolí to i jeho. Takže to jsme docela přehnali. Ondra, mám Movember, ale už dávno po listopadu. Měl kazetu. Počkej, to je... To je ale zajímavější, bych řekl to, než má kluk fousy. Ale mám kazetu a nefunguje. A fousy bílý. Nefunguje. Teda ne bílý, jako blanďák. Se kouká. Tak jsme tady v kavárně ve Vandějáku. A je hrozně pěkná, já jsem si dala jenom nějaký čaj. Zelený, myslím. A Ondra Zázvorovej. A ještě burger. A já nic. Těším se. Hmm. Něco jsem chtěl říct, něco jako strašně důležitý, nějaký jako poselství, že jo? Že jsi roztomilej? Sleduji Instagram. Já myslím, že to je základ života. Jo, byl jsem tak na křestu knížky Dominika Ferryho, ze kterého jsem vám dal můj kanál, který ještě neexistuje a nevím, ale se bude někdy existovat, chtěl přijít pár záběrů. Nemám ani jeden, ale mám cestu, jak jedu vlá autobusem. Pak jsme trošku pili, ale bylo to v pohodě. Jo, a byl jsem, viděl jsem úplně nádherný východ slunce nad Prahou, za to děkuju fakt do roce. A teďka jsem makl boku na nohy, protože jí to furt bolí, au, ne, jak prosím. Cvičila. Poprvý já na nohy. Chce být fit, ale nevím, jestli to bude. Ne, já jí miluji. Kdyby vypadala jako zombík, tak jí miluji. To byste měli dělat taky pro svoji holku. A potřebuje Ondra svoji super Intel mikinu. A vidíte, to je prostě procesor. Tak už jsem na nádraží a tady to je vlastně tady tak nějak, to je místo, kde jsme si s Ondrou dali první pusu. Jo, a já mám takový pocit. Tady někde. Jo, hele, nevím, jestli to je pravda, ale mám takový pocit, že tady parkuje zrovna táta Péti Brunera. Freakouta, hele, už jde vláček. A už mi jede vláček a jedu domů. Ukaž, co jsme sehnali. Úplně nejkrásnější adventní kalendář na světě od Kinder. Není to sponzorovaný? Ne, fakt není. Ale je skvělý a těším se. Čau, Honzo, hele, běž zpátky. V Bile a těším se, až s ním. Je skoro úplně prázdný vlak. Normálně úplně plný. Tak a teď jedu do Liberce. To mi trvá asi tak hodinu. A ještě vám ukážu ten adventní kalendář. Už se těším, až se něco s ním. A koukněte, co tam je, to jsou úplně nejoblíbenější věci. Kinder Bueno. Těším se. Tak já už jsem přijela domů a není nic lepšího, než po takovéhle dlouhé cestě být konečně doma. Teda jako samozřejmě s Ondrou, to bylo úplně skvělý a jsem hrozně ráda, že jsem ho dneska viděla. Ale už se těším, až půjdu spát úplně strašně moc. A to bude asi teda všechno pro dnešní vlog. Jinak jste mi psali, že jako se vám nelíbí, jak mám hrozně blízko hlavu, což chápu, ale abych to musela držet až jako takhle a to je úplně nataženou ruku takhle mám, normálně to držím jako takhle a je to taky pohodlný a takhle bych to musela mít takhle, no tak mi dejte vědět, jestli vám jako hodně vadí, když jsem fakt hodně přiblížená třeba takhle. No a já to budu sestříhat tenhle vlog a uvidíme se zase zítra u dalšího vlogu, mějte se krásně se vyspěte a pa.